opakování učiva geometrie strana 7, cvičení 3, přečteme si zadání. U prvních dvou obrázků dorýsujte čáry tak, aby byly osově souměrné. U třetího obrázku narýsujte osu souměrnosti tak, aby trojúhelníky byly osově souměrné. Takže toto... Tato obrácená jednička má být osově souměrná. Vemu si pravítko, ale s dovolením si ho trochu zkrátím, abych zde mohl dorýsovat tuto čáru, tak aby se ta červená jakoby obtiskla na tu, kterou rýsuji já. Tak to by šlo. A narýsuji přímou čáru. Výborně. Tak teďka ještě Pravítko otočíme, přiložíme, tak aby to bylo přesně na té čáře, ještě malinko dál, tak, oh, to je moc, výbor, no ještě ne, vidíte, co to dá za práci, vy taky nikam nespěchejte, tak a dorýsujeme, tak odložíme, to vypadá jako m, podívám se na řešení. Ano, já jsem dorýsoval m. Dáme se do druhého a to máme udělat stejně, jenom tady máme osu vodorovně. Takže jako kdyby se ze zhora to obtiskávalo dolů. Tak zase si trošku zkrátím to pravítko. Tak nejdřív tady budu pokračovat, takže si pravítko otočím svisle dolů a abych mohl pokračovat. A okolik to tam protáhnu? Jeden, dva, o dvě. Tak, výborně, takže tady dvě. Tak, teďka otočím pravítko zase tak, abych tady dorýsoval čáru. Tak, dorýsujeme. A ono mi z toho... Jak na to koukám, zase vychází nějaké písmeno. Vidíte to? Tak, odložím. No, tady se mi moc nedařilo. Zkontroluji s řešením, máme to dobře. Tohle vypadá jako co? Přemýšlejte ještě o dalších písmenech, která bychom mohli rozdělit osou, aby se sami na sebe obtiskli. No a co tady máme udělat u toho třetího? U třetího obrázku narýsujte osu souměrnosti tak, aby trojuhelníky byly osově souměrné, čili aby tedle se obtiskl na tenhle ten. Tak, vemu si pravítko, nevemu si ho, tak si ho vemu tady a pozor, ono se mi dalo takhle od zhora dolů a já to zrovna takhle potřebuji. Výborně. Takže já tady dorýsuju Osu souměrnosti tadyhle. Tak, ano, je to stejně vzdálené nalevo i napravo. Zkontroluj řešení, ano, je to tak. No, takže jsme si ukázali všechna cvičení, no a vy se můžete pustit samostatně do práce.